Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači, máme po 19. hodině večerní čas, takže jsme tu zpátky s našimi pravidelnými pořady. Koronavirová pandemie ukazuje světu, že bezbřehá globalizace může mít smrtící dopady na celou planetu. COVID-19 se ušíří ve více než 160 zemích světa a proniká prakticky všemi věkovými i socioekonomickými skupinami. Španělsko patří k evropským zemím, které bylo koronavirem zasaženo nejvíce. Každý evropský národ má svá specifika a s krizí se pokouší bojovat tak trochu po svém. U španělského premiéra Pedra Sánchez se nákaza neprokázala, nemocná je však ale jeho žena Begoña Gomezová. Ještě více se ovšem virus rozšířil ve španělském vládním paláci Moncloa. Koronavirus má například ministryně pro rovnost Irene Monterová ze strany Podemos. Monterová, která je mimochodem partnerkou vicepremiéra a lídra strany Podemos Pabla Iglesiase, se mimochodem účastnila masových akcí v Madridu u příležitosti oslav Mezinárodního dne žen. Nekontrolovatelné šíření viru ukazuje, že před nemocí nikoho neochrání peníze ani vliv. Je jedno, jestli jste jedním z nejvlivnějších politických lídrů. Nikdo není imunní. Společenský život na Pyrenejském poloostrově je najednou omezený na domácí karanténu. Každé setkání nebo podání rukou může být rizikové. Jak se situací vyrovnávají Španělé? Co ti, kteří musí chodit do práce? Jak funguje státní infrastruktura nebo co zdravotnictví? O tom všem si budu povídat s Lindou Krejčíkovou, která žije ve Španělsku, konkrétně v katalánské metropoli Barcelona. Lindo, já ti tady vítám u nás na Svobodném vysílači. Ahoj. Ahoj Vítku, já tě taky vítám. Ty jsi taková krizová Linda trošku, protože vždycky, když jsme spolu dělali nějaký ten rozhovor, tak byl ve Španělsku nějaký průšvih. Posledně, když jsme spolu mluvili, tak to bylo v těch pohnutých časech demonstrací za nezávislost Katalánska, teď je koronavirus. Nechci ani domýšlet, co to bude příště, tak až koronavirus skončí, tak spolu musíme udělat nějaký ten pohodový rozhovor o španělskou mentalitě, lidech, kultuře a tak dále, jak se ti tam žije. Ale pojďme se podívat na současnou situaci. Lindo, jak se u vás situace ohledně pandemie koronaviru vyvíjí teď? Protože Španělsko bylo snad dokonce první zemí, pokud se nepletu, která vyhlásila stav nouze nebo výjimečný stav, je to tak? Přesně tak. Tak jak se to vyvíjí? No, to je otázka. Vyvíjí se to docela asi špatně, bych řekla. Žádné pozitivní vyhlídky tady zatím nejsou. Hned tedy po Itálii jsme druhou zemí, jak asi všichni víme, s největším počtem nakažených a přesně tak vyhlásili jsme tedy nouzový stav jako první tedy. Jako první, ale asi pozdě bych řekla, opravdu s obrovským počtem už nakažených. Takže jak ti to vysvětlit? Prostě máme opatření, snažíme se opravdu být doma, snažíme se dodržovat, ale opravdu čísla nejdou absolutně dolů, naopak jdou nahoru, protože se všechno začalo řešit asi, bych řekla, až moc pozdě. V České republice se stav nakažených novým typem koronaviru každodenně zvyšuje zhruba o 100 nových případů. Ve Španělsku je to, předpokládám asi totéž, zhruba těch nakažených, pokud bychom to tedy porovnali s Itálií, ve které počet mrtvých už převýšil čínské statistiky. Jaký je zhruba ten oficiální počet infikovaných novým typem koronaviru ve Španělsku a kolik lidí už té nákaze podlehlo, pokud máš nějaké informace? Samozřejmě zhruba, nechci nic přestávat. Určitě, samozřejmě každým dnem, nebo spíše každou minutu, každou sekundu se tyto údaje mění, takže budu asi mluvit tak číselně, bych řekla docela obecně. Celkových případů tady ve Španělsku je kolem 21 600, ano, z toho aktivních v tuto chvíli je kolem nějakých 18 900, takže už jdeme k těm 20 000. Z toho vyléčených je nějakých 1 600, což
asi je velmi malé číslo z toho všeho. A úmrtí tak už přesáhlo tedy tisícovku. Zhruba v tuto chvíli to nějakých 1100 úmrtí. Co se týče šíření, tak v tomto směru jsme předběhli Itálii. Nevím důvod, nevím proč, ale šíření se tady opravdu projevuje mnohem rychleji než tady v Itálii na den, na hodinu, na sekundu. To je zajímavé, protože právě spojití České republiky a informovanosti mainstreamovými médii, tak se tady všude protlačuje Itálie. Itálie je vlastně na tom nejhůř, nejpostiženější zemí, ale ve skutečnosti je to tedy Španělsko. To je zajímavé. O Španělsku se tady totiž příliš nemluví, jo, v českých médiích. Tak to je velmi zajímavé. Takhle, samozřejmě Itálie je na tom nejhůř z celé Evropy číselně, co si budeme povídat, co se týče počtu nakažených, co se týče počtu úmrtí, o tom žádná. Samozřejmě kolabující nemocnice a tak dále, všichni víme, jak to tam je. Nicméně, jak říkám, to šíření, ta rychlost toho šíření je tady vyšší než v Itálii, ta přesáhla právě tu Itálii. Tak nevím, proč se u vás o tom nemluví, ale tak aspoň ti takhle poskytnu tuto informaci. Jde z větší části o madridskou metropoli, anebo už se noc rozšířila do všech částí Španělska? Tak pořád ta madridská metropole se drží na prvním místě. Vlastně do minulého týdne to bylo vlastně na prvním příčce byl Madrid s počtem nakažených, pak to bylo Baskicko a na třetí příčce Katalánsko. Nicméně minulý týden se tato čísla vyměnila a na druhém místě už je Katalánsko a třetí Baskicko, takže si prohodili tyto příčky. Ale samozřejmě jinak Madrid pořád velí. Madrid vede. Totiž to je asi všude, protože Řím anebo třeba Praha, i když v Itálii je to vlastně Lombardie, konkrétně Bergamo, město, které je nejnakaženější, ale v České republice je to třeba Praha. Myslím, že ve spoustě zemích většina metropole vede. Tedy. Myslíš, že ta situace je tatáž na pevninském kontinentu nebo i na španělských ostrovech, třeba zejména Kanárské ostrovy? Samozřejmě i na Kanárských a Baleárských ostrovech je taky velký počet nakažených. Na Kanárských ostrovech myslím, že je to celkem kolem nějakých, myslím, že jestli se nepletu, 348 lidí nakažených a Baleárské ostrovy nějakých 205. Co se týče třeba Baleárských ostrovů, ty jsou proti Kanárským mnohem, mnohem menší, jsou to opravdu maličké ostrovy, takže když zmíním číslo zhruba 205 lidí, tak je to opravdu obrovský počet. Jo, vím, že Ibiza taky před už asi 10 dní zpátky vyhlásila taky stav nouze, to byla ještě dřív vlastně než poloostrov jako takový, ano. Ale musím zase říct, že jsem četla, že co se týče Malorky, tak tam už se 3 dny drží za posledních 72 hodin, tak se neobjevil ani jeden aktivní nový případ. Mnohem jednodušší v rámci nákazy toho koronaviru, protože ten ostrov je izolovaný, v podstatě odloučený od té pevninské španělské části, to znamená, že nemá kdo, jak se tam dopravit, pokud tam samozřejmě nepřijede nikdo člunem nebo lodí, což samozřejmě je velmi obtížné v této situaci. Ale tam vlastně se nemá kdo jak dopravit, že jo? Tím pádem tam se ta izolace provádí velmi snadno než třeba na pevninské části. Určitě, určitě ano, no. Jako, ale zase na druhou stranu, tím, že jsou malé ostrovy, než je tam tolik lidí, takže jako to číslo je i tak velké, takže si myslím, že ten rozsah šíření může být naopak třeba rychlejší, jo, z mého názoru. Ale přesně tak, jako když už se zavedou opatření, tak si myslím, že v tu chvíli to může jít dolů. Jo, jako jak říkám, teďko ty poslední 3 dny, tak nebyl ani jeden aktivní případ, což je velmi pozitivní. Zase na druhou stranu si myslím, že ten důvod je taky takový, protože na těch ostrovech přece jenom přes zimu tak je mrtvo, dá se říct. Jo, že tam ta sezóna opravdu bývá zhruba od nějakého dubna do října, kde je vlastně všechno otevřené, to znamená, že jo, restaurace, bary, diskotéky a prostě veškeré toto dění. A vlastně ty ostatní měsíce, oni obecně jsou zavření, jo, takže tam není absolutně, že jo, turismus a žijou tam jenom ty místní. Takže si myslím, že třeba pro ně to není ani tak těžké být třeba doma nebo se řídit těmi všemi opatřeními, protože oni jsou na to zvyklí přes tyto měsíce. Jo, takže si myslím, že to dodrží mnohem, mnohem více třeba než tady na poloostrově, protože je to trošku jiný styl života. Jo, teď je tam prostě mrtvo, takže pro ně to není až tak složité, bych řekla. No, ty tvrdíš sice, že je tam mrtvo, ale třeba České ministerstvo zahraničí vypravilo jeden letecký speciál pro přepravu zbývajících turistů z Tenerife, respektive z Kanárských ostrovů. Ten hotel, ve kterém čeští turisté byli ubytovaní, je celý v karanténě, takže myslíš, že už ve Španělsku žádní turisté nejsou? Já si tedy myslím, že asi ne.
Takhle, asi vůbec ne, protože zrovna včera tady vyšla zpráva, že musí zavřít veškeré hotely, všechny, a mají na to až 7 dní. Takže si myslím, že ti turisti, co ještě třeba zbývají, tak mají, dá se říct, jakoby 7 dní asi na to odjet nějakým způsobem, protože za 7 dní prostě mají nařízeno, že všechny musí do jednoho zavřít. A nemáš třeba ty ve Španělsku větší obavy z nákazy koronavirem, než kdyby si se zavčasu vrátila třeba do České republiky, když tam ta situace tak vypjatá? Hele, ani ne, ale tak já nemám proč se vracet do Česka za prvý, protože žiju tady, nejsem tady na dovolené. Mám tady, jako v Česku bych byla asi doma tak, jako tady. Opatření prostě člověk dělá tam i tady. A jestli to máte chytnout, tak to prostě chytnete. Takže já si myslím, že to je prostě buď a nebo. Nemyslím si, nemám strach. Tady ta atmosféra až opravdu do toho minulého nebo předminulého týdne, ten víkend 14-15 březen, tak vlastně vůbec nebyla napjatá, byla naprosto v klidu, lidi úplně relaxovaní, lidi prostě v klidu dělali úplně normální život, takže mě to ani tak jako nijak nepřišlo. Ty si, Lindo, říkala, zmínila si skutečnost, že Katalánsko vyměnilo tu druhou příčku v rámci počtu nakažených novým typem koronaviru. Ty právě v Katalánsku žiješ a právě v Katalánsku se nachází 40-tisícové městečko Igualada, které má být epicentrem nákazy v Katalánsku. Dokonce v něm žije katalánská ministryně zdravotnictví Alba Vergésová. Jaká je situace tam? Prý tam je 58 případů nakažení z celkového počtu 319 případů ještě minulý pátek 20. března. Jak je to tady teď? No tak hodně to poskočilo nahoru a v Katalánsku je aktuálně nakažených 4205 lidí už. A z toho 122 mrtvých. Takže opravdu můžeš vidět, že to postupuje neskutečně rychle. To ale je neskutečně. Obrovské tempo, no. To je obrovské, ano, z 300 na 4205. Jo, a Baskicko, když to ještě tak porovnám, tak má v tuto chvíli 1470 lidí. Jak říkám, Baskicko až do nedávna bylo na druhé příčce. Co se týče Igualady jako takové, když se tam vyhlásil nouzový stav, tak jsme byli tak jako trošku v šoku, začalo nám trošku jako docházet asi, co se děje. Ale na druhou stranu, jako lidi, jak říkám, pořád žili prostě v klidu, pořád si to nějak neuvědomovali. Říkali si, no tak dobrý, Igualada, no a jeden prostě dál. Dokud nás to jakoby nepostihne, tak prostě jeden dál. Jo, tady ty lidi, dokud jakoby opravdu se mě řekne a dost a stop a budou pokuty, nebo prostě když opravdu to není jakoby vážné, tak ty lidi pořád budou přesto chodit ven, i když se v televizi bude říkat nechoďte ven. Oni to prostě nedokážou, oni jsou prostě sociální, rádi se schází a prostě to neberou. Dokud opravdu nebude jakoby apokalypsa, tak oni prostě to nebudou brát. Jo, takže a Igualada třeba, já bydlím tady v Barceloně, není úplně hned vedle a tak lidi to prostě budou, no tak v Iguládě jsou zavřený a my tady prostě můžeme dál. Jasně, chápu. Probíhalo třeba i tam nějaké vyšetřování, proč se ta Igualada stala tím epicentrem nákazy nebo počtu nakažených koronavirem, proč to bylo, jestli tam hodně lidí právě přijelo z italské lyžovačky, anebo proč právě tam se to stalo? To je otázka, opravdu netuším ani já, myslím si, že ani ostatní. Opravdu netušíme, je to opravdu malé městečko, takže spíš by třeba člověk řekl, že by toto bylo spíše viditelné pro Barcelonu jako hlavní město katalánská, ale opravdu netušíme, proč zrovna tam netušíme. Netušíme, možná přijel prostě třeba jeden nakažený a tím, že je to malé městečko, tak je možné, že prostě to přenesl na ostatní a rychle se to rozšířilo, ale vážný důvod nevím. Katalánská vláda měla za čtvrtka na pátek právě 20. března izolovat 70 tisíc lidí ze 4 katalánských obcí. V Česku máme vlastně něco podobného v olomouckém regionu. Uničov, Litovel, obec Červenka, prostě 21 obcí v tomto regionu. Ti lidé jsou naprosto odříznutí. V podstatě oni nikam nemohou jet. Tady v České republice se ukázalo pomocí kamer, které byly nainstalované, že ti lidé se pokoušeli porušit tu karanténu a objížděli ty policejní zátarasy různými polními cestami, aby se dostali z toho uzavřeného regionu, který byl odizolovaný vlastně od okolí, aby se nešířil ten koronavirus dál. Tak jak je to ve Španělsku? Tak tady hodně záleží na autonomní oblasti, protože samozřejmě každá autonomní oblast to má jinak. Co se týče například Katalánska, tak ano, Katalánsko má kompletně uzavřené hranice, což znamená, nemůže absolutně se dostat do jiné autonomní oblasti, takže absolutně ani autem samozřejmě, ani vlakem, prostě je to naprosto zakázané. Lidem nezbývá nic jiného, než opravdu toto dodržet, nejsou tady nějaké
nějaké obkliky, že by se lidi třeba snažili, ne, lidi už ví, že opravdu situace je vážná, takže opravdu necestují. Dále asi ti vysvětlím, jaký je každodenní život, ani jako nemůžeme ani opravdu vycházet na ulici natož vzít auto nebo cestovat, to je naprosto nemožné. Takže opravdu přes hranice do jiné autonomní oblasti se opravdu nelze dostat. Jo. Co se týče například Madridu, tak Madrid stále neuzavřel hranice, což si myslím, že je obrovský problém, protože když se vyhlásil ten stav nouze a opravdu se nařídilo všem být doma a prosím spolupracovat, tak co udělali lidi z Madridu? Tím, že v Madridu samozřejmě pracuje mnoho lidí z jiných autonomních oblastí a rodiny mají jinde, například někde v Galicii, v Baskicku, v Andaluzii. Takže rozjeli po celém Španělsku. Přesně, tak řekli, hele, super, mám 2 týdny tady do Vču, tak co pa budu já dělat sám v Madridu? No tak se právě všichni rozjeli domů za rodičemi nebo do nějakých jejich letních sídel, třeba na nějaké chaty, do nějakých vil, co mají. A právě se rozjeli a tím prostě nastal tento boom, bych řekla z mého pohledu, že se to tak neskutečně rozšířilo tyto poslední dny. To byla obrovská chyba, že Madrid nezavřel hranice, nechali otevřené a všichni se rozjeli, takže autonomní oblasti, které ještě nebyly postihnuté, tak samozřejmě dneska už jsou a je to obrovská chyba. To jsme tady právě řešili s Marky Wolfovou a Tereskou Mazgajevou, které byly z Itálie. Oni právě říkali, že předtím, než se měl zavřít severoitalský region, respektive provincie Lombardie, tak mnoho lidí z jihu, kteří mají velmi pevná ta rodinná pouta, rodinné svazky, jsou hodně prorodinné typy a tak dále, tak právě pracovali na tom severu, protože tam jsou vyšší platy, je tam větší komfort, mnohem více pracovních příležitostí než třeba na jihu Itálie, tam opravdu není nic téměř. A oni předtím, než se měli zavřít hranice právě v Lombardii, tak se rozhodli, že vlaky všichni pojedou na jih. No tak znamená, že z té Lombardie, Bergama a dalších měst se to vlastně všechno krásně přeneslo na ten jih Itálie. To znamená, že to je úplně totéž, stejně tak jako v tom Španělsku, jak jsi říkala, z toho Madridu. Přesně tak, asi ano. Asi ano a byla to obrovská chyba prostě. Na jednu stranu je to samozřejmě problém, protože každá autonomní oblast má svoji vládu, má svoje rozhodnutí a z mého pohledu buď teda radikální opatření pro celou zemi. V tomto směru si myslím, že je prostě kritická situace a celá země by teda měla jednat jednotně. A ne, že každá autonomní oblast to má prostě jinak, protože jinak to nemá absolutně smysl. Že Katalánsko je třeba odříznuté a tady to snad nějak překonáme postupně a třeba čísla půjdou dolů. Ale když ostatní autonomní oblasti mají otevřené hranice, tak potom to nemá moc smysl. Tak ono vlastně ve Španělsku, jak na tento nouzový stav reagují jednotlivé regionální vlády, které dočasně přicházejí o některé své pravomoce, protože většinu nařízení teď koordinuje centrální madridská vláda Pedra Sancheze. Ty regionální vlády ve Španělsku, ať jde třeba o Baskicko, Galicii, Katalánsko a další, tak mají v rámci jejich pravomocí poměrně silnou autonomii, standardně normálně, když je normální stav. Není tohle na španělské poměry docela velký šok? Řekla bych, že to byl trošku velký šok asi opravdu toho 15. března, kdy se opravdu vyhlásil ten nouzový stav. Když můžu mluvit za mě, za Katalánsko, tak vlastně katalánský prezident Quim Torra, tak okamžitě tím, že uzavřel hranice po zemi, což samozřejmě mohl, ale okamžitě žádal Madrid o omezení i lodní a letecké dopravy. To on nemůže sám zavřít. Přesně tak, nemůže, ale okamžitě tím, že uzavřel hranice, tak okamžitě v návaznosti toho, tak požádal Madrid i o uzavření letecké a dopravní a lodní dopravy. Nicméně ta stále bohužel funguje. Je tedy omezená všude po Španělsku. Samozřejmě je omezená, to asi víme všichni, prostě to už záleží na leteckých společnostech, zda ty lety opravdu ruší sami nebo je posunou, ale nicméně jsou stále povolené, kdežto Quim Torra opravdu se snažil, aby toto v Katalánsku bylo naprosto zrušené a není. Takže samozřejmě toho 15. března se toto vyhlásil a snažil se o toto bojovat, ale jak říkám, to nebylo to schválené a nevím opravdu, kdy bude. Takže samozřejmě to trošku napětí takové. Přesně, vytváří napětí. Nicméně toto napětí trošku jde do pozadí, protože se tady teďko řeší mnohem důležitější věci. Jo, to spíš byly tak ty první 2 dny, co on to vyhlásil, ale teď se opravdu řeší mnohem důležitější věci.
Když hovoříme o těch důležitějších věcech, které z nich to jsou, například domácí osobní karanténa, jsou nějaké přísné tresty, postihy za nedodržení této osobní karantény? Ve Španělsku berou lidé vládní nařízení zodpovědně. Nebudeme hovořit ani tak o Madridu, jako spíše o Katalánsku, kde žiješ ty, to znamená o Barceloně. Jak to lidé dodržují? Je tam opravdu vylidněno, vylidněné ulice, když chodíš do práce? Určitě, vylidněné ulice jsou a teďko v tuto chvíli nemusím ani mluvit o Katalánsku, můžu tím mluvit opravdu o Španělsku jako takovém, protože ta nařízení, ty pokuty a ta opatření jsou všude stejná. A opravdu lidi už to konečně začali dodržovat všude. Což znamená, když to takhle vezmu, situace tím, že nastala vážná v pátek 13., tak ještě v pátek 13. a v sobotu 14., tak byl úplně normální život, viděli jsme mnoho lidí na ulici a já si tady pamatuji, že opravdu tu sobotu 14., tak ještě lidi sportovali na pláži, jezdili tam na brusích a tak dále a policie tam musela samozřejmě naběhnout s megafonama a křičet, ať okamžitě jdou domů a lidi to pořád jako nechápali, jo, co se děje. Prostě lidi pořád dělali ten svůj normální život. No a takhle to prostě začalo a až teda řekli fajn, tak prostě začneme dávat pokuty a uděláme radikální opatření. To jsem si chtěl zeptat, jestli to policie vymáhá třeba nějakými tvrdými pokutami, postihy a tak dále. Ano, přesně tak. A proto to lidi začali, jak říkám, za dva dny respektovat. Jo, ještě v sobotu 14. Dělali sport, procházeli se po ulici a opravdu od pondělka 16., kdy byl opravdu vyhlášený ten nouzový stav, tak lidi musí opravdu dodržovat i doma, nemůžeme absolutně nic. Jediná možnost jít ven na ulici je, když člověk jde do práce, ale musí mít u sebe speciální papír, který vlastně justifikuje, že opravdu jdete do práce, takže úplně běžně vás policie tady staví kdekoliv, ať už v Katalánsku, v Madridu, kdekoliv. Policie vás staví, když máte papír, fajn, jdete dál. Druhý případ je, když můžete vyjít na ulici, je do supermarketu. Nicméně opravdu zakazují třeba chodit nakupovat každý den, což taky plno lidí dělá, aby se aspoň provětralo. Tak opravdu žádají, ať třeba chodíte nakupovat jednou týdně. A co se děje? Tak když vás zastaví na ulici, tak chtějí vidět občanku, jestli opravdu jste blízko svého bydliště, abyste třeba neřekli jdu na nákup a jsem na druhé konci města. Města. Přesně. Ano. Když jste na druhé straně města, okamžitě pokuta. Ta pokuta je 600 euro, ano, když nejdete do práce nebo do supermarketu, jakkoliv. A to samé tak čekají pak policie i před supermarkety a koukají vlastně na účtenku, jestli jste opravdu něco nakoupil, aby to nebylo, že třeba jdete do obchodu pro žvíkačky, jo, a můžou vám za to samozřejmě dát pokutu, protože jste opravdu nešel nakoupit. A to samé, když vás pak třeba vidí na ulici, vy řeknete, byl jsem nakoupit, tak zrovna tak chtějí vidět tu účtenku, kde je uvedená ta hodina, kdy jste byl na nákupu a když třeba uběhly, já nevím, hodina dvě od toho nákupu, tak taky opět pokuta 600 euro. Takže to jsou jediné dva případy, kdy můžete na ulici buď do práce s papírem, anebo tedy na nákup. Jinak je opravdu na ulicích totálně vylidněno, lidi už opravdu to dodržují, protože si konečně uvědomili, že situace je opravdu vážná, takže teďko v tuto chvíli to tady vypadá jak země města duchů. K těm supermarketům a nákupům, a kde ty pracuješ, také se dostaneme po písničce. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek a naším dnešním hostem je Linda Krejčíková, která žije ve španělském Katalánsku, konkrétně v její metropoli Barceloně. Hezký večer, písnička je na cestě a po ní pokračujeme. Svobodný vysílač je vaším průvodcem, společníkem dnešní večer a naším hostem je Linda Krejčíková, která žije ve španělském Katalánsku, konkrétně v její metropoli Barceloně a povídáme si o španělských souvislostech ohledně koronaviru. Lindo, kde ty vlastně pracuješ? Ty jsi zmínila, že mají lidé povolení jednak tedy v rámci nákupních center, kdy musí prokázat, kde bydlí, občanským průkazem a také účtenku, co vlastně nakoupili a za jakou cenu, aby nešli třeba pro jenom žvíkačky. Tím druhým povolením je, kam člověk chodí do práce. Kde ty vlastně pracuješ? Já pracuji v jedné logistické a transportní firmě, což znamená, já jsem přepravní specialista a já tedy pracuji úplně na druhém konci Barcelony, takže to mám docela daleko. Musím dělat 3 přestupy. Nicméně úplně naposledy v práci jsem byla osobně 16. března, což znamená minulé pondělí, kdy opravdu ta cesta byla asi poprvé, kdy jsem se vůbec necítila svá, necítila jsem se vůbec ve své kůži. A jak to byla ta cesta? Ta cesta byla opravdu velmi zvláštní. Metra, autobusy byly naprosto prázdná, což opravdu tady není vůbec běžné. Tady je tak obrovská aglomerace v Barceloně, že opravdu každé ráno se mačkáte jak sardinky, že opravdu nemůžete ani třeba vytáhnout vlastní ruku, abyste se chytli. Jo? Je to opravdu neskutečné. Takže a toto se opravdu dělo
do toho pátku 13. Jo, takže to už bylo 10 tisíc nakažených. Takže já jsem prostě si říkala, hele, jestli se má někdo nakazit, tak to budu prostě první já, protože nějaký metr nebo dva metry odstupu, to absolutně jako jo. Říkám, já dělám 3 přestupy, musím jet přes celou Barcelonu, takhle 2x denně. Takže já jsem se už nějak jako smířovala s tím, že klidně se můžu úplně bez problému nakazit, protože jak říkám, to číslo bylo už obrovské. Když to v to pondělí, jak jsem jela naposledy do práce, tak opravdu to bylo velmi zvláštní, lidí strašně málo, bylo vidět, že lidi mají strach, lidi s rouškama nebo s šátkama, všichni na sobě rukavice, ty uzoučké chirurgické bohužel už taky nejsou nikde k dostání, takže nosíme takové ty krásné na uklízení, ty velké, ale tak aspoň něco, že? A opravdu lidi musím říct, že dodržovali minimálně ten metr od sebe, v tuto chvíli samozřejmě v tom pondělí 16. to bylo možné, protože opravdu bylo velmi málo lidí v tom MHD, takže to šlo. A bylo vidět, že lidi opravdu mají strach, koukali se po sobě, anebo když si třeba někdo sedl i ob tři židle, tak ten člověk, co tam seděl předtím, se opravdu radši zvedl a šel na druhou stranu. Bylo to opravdu strašně zvláštní a člověk si opravdu uvědomil, že ta situace je vážná. Přišla jsem do práce a vůbec jsem se necítila jsem se svá, bylo mi to velmi nepříjemné. A vlastně od úterý tak už jsem doma, od úterý 17. a všichni děláme home office. Jak já, tak vlastně většina profesí, co může dělat, tady tomu říkáme teletrabocho, což znamená telepráce, vlastně kdokoliv, kdo může pracovat s telefonem a s počítačem doma. Takže všichni jsou na home officeu. A opravdu jediné profese, které bohužel musí jít ven, tak jsou právě třeba prodavačky v supermarketu, samozřejmě policie, zdravotníci, hasiči a maximálně nějaký skladníci, kteří samozřejmě právě musí být tam pro tu distribuci a logistiku, aby vůbec jsme třeba měli potraviny. Tak to jsou jediné profese, které opravdu chodí ven. Jinak všichni musí pracovat z domu. Ti, co třeba musí pracovat a třeba mají malé děti doma, takže by to nezvládli, že jak mají udržet malé děti doma, když pracují, tak si musí vzít třeba dovolenou, takže lidi plýtvají bohužel svoji dovolenou. Ostatní lidé jsou třeba propuštění. Takže asi takhle. V rámci toho propouštění nemáš třeba ty obavy, že by si se mohla stát vzhledem ke tvé pracovní pozici a rozšířit tak řady nezaměstnaných, kteří byli propuštěni v důsledku situace po odeznění pandemie koronaviru? Já tedy určitě ne. Jsem si s tím naprosto jistá, protože moje společnost je mezinárodní, obrovská a jak říkám, řeší transport a logistiku. Takže já si myslím, že je naprosto jednoznačná a je naprosto důležitá. Ano, ano. To je pracovní pozice. Rozumím, ale máte vůbec co transportovat, když máme. Jsou uzavřené hranice? Máme, tak samozřejmě přes hranice kamiony můžou, samozřejmě můžou, protože přeprava s nakládkami musí fungovat. To je jednoznačné. Samozřejmě problémy jsou obrovské. Kamiony stojí všude na hranicích, nejenom tady. My řešíme celou Evropu, takže mluvím o Německu, o Česku, kdekoliv. Kamiony stojí třeba 5 hodin. Dále máme problémy ve skladech, tím, že právě všechny ty kamiony tam přijedou pozdě, tak samozřejmě ve skladech absolutně nestíhají a máme kamiony, co třeba čekají 3-4 dny na tom samém místě, aby vůbec byly vyložené nebo vůbec naložené. Takže situace je taková, že máme co přepravovat, ale pracujeme opravdu 12 hodin denně v tuto chvíli, protože prostě nám zvoní telefon nebo prostě musíme řešit situaci třeba do 10 do večera, aby druhý den byly potraviny na tom a na tom místě. Takže problémy jsou obrovské, neskutečné, musíte dávat řešení přepravcům, řidičům ve skladech. Je to opravdu, situace je kritická. Nikdo nezvládá, nestíhá, ale my jako firma máme práci a určitě ji budeme mít, protože jsme v tomto směru primární. To je dobré, že nám dáváš i takové, řekněme, vnitřní nebo inside information, vnitřní informace ohledně toho, jak taková logistika funguje v rámci přepravní firmy, transportu a tak dále. Vedle potraviny nepřepravujete třeba i roušky, že bys mi sem poslala jeden kamion roušek, abych ho potřeboval docela. Vítku, když ti to řeknu na rovinu, ani já nemám roušku. Tady většina lidí nemá roušku na to, že bychom vám posílali roušky. Rádi. Já se tady domluvím nějakou spolupráci pro Českou republiku, takže nic, no smůla. To se nedá nic. Já bych spíš byla pro, aby vy jste mi poslali, nebo nám jste poslali nějaké roušky takové krásné, co vidím na Facebooku, jak šijete. Ne, tady opravdu nejsou roušky už dávno, měsíc, víc jak měsíc samozřejmě. A takže na ulici vidíte opravdu málo lidí s rouškama. Ti, co to stihli, taky nosí a ti, co to nestihli, tak třeba jako já, tak prostě mám šátek přes pusu a přes nos.
a nemůžu dělat nic jiného, jo, proto říkám, nebylo příjemné prostě chodit do práce do 13. března s 10 000 nakaženými a většina lidí neměla roušku. A to ještě v ten moment si lidi ani nedávali přes tu pusu ten šátek, protože si pořád mysleli tím, že vláda nedala žádná opatření, tak pořád lidi si mysleli, že to je jako OK. Takže říkám, to riziko té nákazy mě vůbec nepřekvapuje, že bylo tak obrovské a že se nakazilo tak strašně lidí ze dne na den. Já tě, Lindo, žádnou roušku bohužel poslat nemůžu, protože třeba Německo nám tady zadrželo aktuálně několik stovek tisíc roušek a respirátorů. Došlo tady k tomu, že německá firma přeplatila, už vlastně roušky byly naložené na letadlo a přišel jeden pracovník firmy, který přeplatil tu zakázku a roušky se zadržely v Německu právě. Jo? Takže i k takovýmto situacím dochází, že Němci samotní zadržují náklady různých zdravotnických vybavení, roušek, respirátorů a tak dále pro jiné země. A nechávají si ho pro sebe, takže to si myslím, že je naprosté selhání určité solidarity v rámci volného pohybu po evropském kontinentě. Stalo se vám něco podobného třeba? Ne, vůbec ne. Tady, abych pravdu řekla, absolutně vláda neřeší roušky. Přijde mi to velmi jako zajímavý názor, když vidím právě Česko a třeba Španělsko. Vím, že v Česku je opravdu povinnost nosit roušky na ulici. Nevím, jestli za to jsou nějaké pokuty, tak to už opravdu netuším, ale vím, že opravdu lidi šijou, lidi opravdu se snaží jakkoliv získat roušky. Přijde mi to velmi krásné gesto, že tamhle po nocích i nešvadleny, i vlastně normální lidi šijou roušky pro ostatní, co to opravdu potřebují, ten nádherné gesto. Já si myslím, že tady tím, že to není to nakázané od vlády, tak lidi vůbec roušky jako neřeší, nešije se tady, to jsem v životě za tuto dobu, za tyto týdny neslyšela ani neviděla. Tím, že to není nakázané. Kdyby to asi opravdu vláda nakázala, tak lidi se možná k tomu staví jinak. Takže Jasně. Se ani neřešilo nějaká přeprava roušek ze zahraničí, jak ty říkáš, pro nás. Vůbec, to tady nikdo neřeší. Absolutně. To je strašně jako zajímavé, jo, že nevím proč to tady neřeší, ale nevím, je to velmi zvláštní. Je to zajímavé. Každopádně, jak se s ním srovnáváš, je asi velký rozdíl, když žije člověk sám nebo s někým v malém bytě, i když ten sociální kontakt tam bezesporu je. Jak se s tím srovnáváš ty, kdy musíš pouze jak si do práce nebo respektive pracovat z domova teď už a celý víkend vlastně být doma, nikam nechodit, je to pro tebe jednoduché? No, zatím to jako jakž tak zvládám, ale já si myslím, že asi příští týden už se zblázním. Zatím je to pár dní, co jsem doma, jo, takže to není tak strašné. Nicméně já tedy v mé situaci žiju sama, nemám ani spolubydlící, ani rodinu, ani děti, takže opravdu jsem naprosto izolovaná. A není to jako moc příjemné opravdu pracovat, a můj byt je ještě malý, takže vlastně pracuji v tom samém prostoru, jak říkám, ještě 12 hodin denně v obrovském stresu. A pak vlastně člověk zavře počítač a jak se má jako odreagovat. Jo, jsem pořád v tom samém prostoru a humánní nebo personální kontakt naprosto nula a já už jsem tak unavená ze všech obrazovek, jo, jak z mého počítače, z mobilu, protože jenom celý den telefonuju, koukám do obrazovky, takže to poslední, co, na co mám opravdu chuť, je třeba si sednout k televizi a to je vlastně jediné i to, co mě zbývá, jo, ale je to prostě poslední to, co na co mám chuť, co bych dala za to třeba 10 minut si tady s někým popovídat. Jakékoliv návštěvy, samozřejmě všecko je zakázané, nikdo nemůže ani k vám domů, ať už je to příslušník rodiny nebo přítel, to absolutně nejde. Když třeba žijí tady vedle baráku, prostě nemůžete. Nemůžete se prostě absolutně navštěvovat. Takže já jsem naprosto izolovaná, koukáme tak jenom z okna. Když si spolu povídáme, tak na tu obrazovku koukat nemusíš, takže aspoň to je dobré, že vlastně na tu obrazovku koukat nemusíš v rámci Skype hovoru, takže aspoň tohle. Ale nasála si už za tu dobu, kdy ve Španělsku žiješ, takovou tu mentalitu, kdy alespoň v našem chápání Španělsko patří k zemím, které žijí velmi společensky a hodně venku. Dokáží se Španělé přepnout do úplně jiného režimu? No, dokáží i nedokáží. Já samozřejmě odpovím na tvoji otázku, samozřejmě já už jsem se do toho režimu přepla, ještě dřív, než jsem tady začala žít, protože moje mentalita je trošku jiná, takže jsem se s nimi sloučila až velmi dobře. Nicméně samozřejmě pro ně je to průšvih, jak ty říkáš, se neslučovat a nedělat všechny tyhle aktivity, jsou velmi familiární, jsou velmi společenští a tím, že ani vlastně nemůžou ven, tím, že třeba většinu času je tady krásné počasí, svítí sluníčko, je tu teplo, tak oni by rádi ven a rádi by sportovali a oni například jsou opravdu
obrovští sportovci. Tady opravdu strašně o sebe lidi pečují. To je taková věc zajímavá. Jsou tím trošku posedlí, bych řekla. Stále tady vidíš třeba někoho běhat, nebo opravdu ve fitku tráví strašně času, takže to je trošku pro ně průšvih. Takže se snaží třeba toto opravdu dělat doma. Lidi se zabavují tím, že na sociálních sítích každý den opravdu publikují to, jak dneska cvičili doma a dávají třeba rady, tipy jiným lidem na nějaká cvičení. Jo, snaží se tím vlastně takhle zabavovat. A dělají hodně Skype hovory právě tyto konference, to vidím, že dělají každý den, protože oni opravdu nedokáží být bez toho kontaktu s ostatními, takže vidím opravdu každý den ty konference, anebo dělají různé jakoby hry nebo challenge, to znamená výzvy na sociálních sítích a tím se vlastně zabavují a tím jakoby i navazují právě kontakt s těmi blízkými. To je jakoby jediná jejich věc a dělají si trošku z toho. Víš, že ta situace je vážná, ale na druhou stranu si z toho dělají jakoby strandu nebo snaží se to brát opravdu trošku s nadhledem, že ty challenge výzvy jsou třeba s toaletním papírem, který všichni víme, že třeba chybí, tak třeba dělají různá cvičení s toaletním papírem, nebo kdo dá třeba víc jak 20 kopů s toaletním papírem, než aby mu to třeba spadlo na zem a označují vlastně takhle na tu výzvu právě ostatní lidi, no tak ty ostatní lidi, tak je to takový řetězec, že ostatní lidi to takhle dělají. No takže se tím vlastně trošku se tomu smějou, jo. Takže to je docela jako fajn, aby se ten toaletní papír nerozroloval právě, jo, těmi kopy. To je docela takový taky challenge trošku. No tak oni to dělají s tím novým toaletním papírem, který je tak zadělaný, takže on se, no, jasně, možná někomu se to rozdělá, no. Nebo třeba z rýží taky dělají tyhle ty challenge a snaží se tak jako z toho dělat trošku jako srandu, no. A nebo třeba venku, když to tak řeknu, jsou byli takový a taky specialisti, že se třeba převlekli za psa. Dali si převlek jako psa a chodí prostě po čtyřech a vedle něho někdo a má toho psa jakože na vodítku, jakože venčí psa, no tak i takové. To je fajn. Takže na ně se ten koronavirus nestahuje, protože to jsou domácí mazlíčci, s tím se může ven, že? Ano, s tím se může ven, jenomže samozřejmě pak, tak samozřejmě i takovéhle videa byla virální, jakože sranda, no a samozřejmě pokuta, tak nevím, jestli ta pokuta jen za to stála. Ještě, když mluvíme o těch psech, tak to omezení v rámci psů mě taky tak napadlo. Můžeš vyvenčit psa, samozřejmě, ale třeba když tě policie vidí s míčkem v ruce, co znamená, že třeba s ním chceš jít do parku a hodit mu párkrát ček, tak za to je taky pokuta, protože už se zdržuješ vlastně venku, jo, a nemůžeš sedět třeba na lavičce 2 hodiny a házet tam psovi míček. Jakmile tě vidí s míčkem, aniž bys mu ho házil, jenom to prostě vidíš, že ho máš v ruce, tak okamžitě prostě pokuta. Jo, máš víc vlastně s pejskem třeba 10 minut opravdu, aby to na své potřeby a domů. Když se bavíme o těch sociálních sítích, my jsme se právě před vysíláním ještě bavili docela takové zajímavé srovnání a zamyšlení ohledně na sociálních sítích. Asi hodně tvých známých přátel teď celý den online víc než kdy jindy, než kdy dřív. Myslíš, že sociální sítě hrají významnou úlohu v tom, aby se lidé nezbláznili, protože stát se tato situace třeba před 30 lety, tak by to spousta lidí velmi těžce psychicky odnášelo, ale ta sociální komunikace na sociálních sítích drží lidi nad vodou. Myslíš, že před 30 lety by to bylo výrazně odlišné? Odlišné by to samozřejmě bylo, protože neexistovala žádná takováhle technologie. Ale na druhou stranu z mého názoru před 30 lety by to možná lidi brali trošku lehčej nebo trošku lépe, tím, že právě neznali tyto technologie, které by jim vlastně všechno ulehčovaly a tím myslím nejenom mobily a počítače, tím myslím třeba pračky a jiné, nebo pračky, vysavače a tak dále. A tím, že vlastně lidé trávili už tak hodně času doma, domácími pracemi, museli, že třeba prát v ruce prádlo, nebo co znamená vaření, uklízení, nebo třeba už miminka, co se týče plen, že nebyly pleny, museli jsme vyvařovat pleny, vyvařovat dudlíky. Takže ty lidi vlastně byli, bych řekla, víc doma s těmi domácími pracemi a trávili takhle víc času, takže myslím si, že by jim to tolik nepřišlo. Samozřejmě, to sociální odtrhnutí by byl asi průšvih, ale z mého pohledu byli prostě víc okovaní. Je to fakt, dneska jsme takový více zhýčkaní, máme třeba automatické vysavače, vytírače a tak dále, to znamená, že nemusíme těm
domácím pracem věnovat až takový čas nebo takovou porci našeho volného času, jako třeba před těmi 30 lety. To si málo kdo z nás uvědomuje vlastně, že my teď máme hodně toho volného času, který můžeme věnovat svým vlastním zálibám, koníčkům, a ne tak až tolik toho volného času, protože máme pračky, automatické sučičky, tak je více polotovarů než třeba před 30 lety, že a tak dále. To znamená, že vaření toho jídla nemusíme věnovat až tolik času. Prostě to výrazně ubylo vlastně toho přesně času věnovaný domácím pracem. Přesně tak, lidi byli opravdu zaneprázdnění, přesně jak ty říkáš, a teďko vlastně za nás to dělají, dá se říct, stroje. Přesně tak, i třeba ty polotovary, že dřív museli opravdu věnovat hodně času vaření. Dneska koupíte konzervu nebo se tamhle objednáte, já nevím, Just Eat nebo nevím, co máte v Česku, jo, nějaké prostě domů, že vám dovezou jídlo a tak dále, jo, jsme opravdu zíčkaní, takže toho času máme až moc. Takže bez sociálních sítí si to opravdu nedokážu představit, to by byl prostě průšvih. Tím, že... a rozváží se u vás třeba dáme jídlo nebo něco takového, ano, jako v Česku máme? Ano, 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 zrovna třeba včera nám šéf za tuto kritickou situaci, které musíme čelit a pracovat tolik hodin, tak nám všem objednal domů právě, tady to je Just Eat nebo Glovo, přesně jídlo prostě domů. A ano, takže to všechno funguje. Takhle, restaurace jako takové, bary jsou samozřejmě uzavřené, ale pak jsou právě restaurace, které pro veřejnost nejsou otevřené, ale můžete si právě objednat jídlo takhle na dálku, což znamená, že tam ty kuchaři, pracovníci jsou fyzicky, ale přijímají právě objednávky jenom po telefonu nebo po internetu a dovezou vám to domů. Ještě poslední otázka před písničkou. My jsme se to bavili o hranicích jednotlivých autonomních regionů. Španělská, ať se jedná o Katalánsko, Galicii, já nevím, Baskicko a tak dále. Ale socialistický premiér Pedro Sánchez sice vyhlásil před časem nouzový stav, ovšem hranice Španělska, myslím ty vnější hranice celého Španělska, ale dlouho zavřít odmítal. Jak je to teď vlastně s celými hranicemi Španělska? Tak teď samozřejmě celé hranice Španělska už jsou uzavřená, jak říkám, po zemi opět. Letecká a lodní doprava je velmi omezená, ale stále funguje. Do Španělska se opravdu můžou dostat pouze španělští obyvatele, kteří se třeba potřebují vrátit. Kdokoliv jiný, kdo nemá španělské občanství, tak absolutně do země nemůže. Takže asi to je opravdu celé. A samozřejmě ven nikdo už nemůže, jak říkám, když nemůžeme ani vyjít na ulici, tak těžko se dostanete někam třeba autem či vlakem. To samé, jak jsem říkala, že vás zastavují s pokutami, tak to samé i třeba autem, když jedete někam, tak pokuty, a v autě třeba nemůže být víc jak jeden člověk. To je taky jedno z opatření. Takže, jak říkám, nikdo přes hranice nemůže vůbec, absolutně. Linda Krejčíková, která žije ve Španělsku, konkrétně v Katalánsku, v její metropoli Barceloně, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Po písničce si budeme povídat dál o koronaviru ve Španělsku. Hezký večer. Příjemný dobrý večer, milí posluchači, zdraví vás Vítek od mikrofonu a spolu se mnou je tu mým dnešním společníkem nebo společnicí Linda Krejčíková, která žije ve španělském Katalánsku, konkrétně v její metropoli Barceloně. V Česku třeba hoteliéři nesmí prodávat pobyty, to se netýká ubytoven anebo lázeňství, nefungují vedle autoškol také taxislužby, respektive oni fungují, ale v omezeném režimu smí jezdit pouze řidiči s licencemi nebo ti, kteří rozvážejí jídlo, jak jsme se bavili před písničkou. Měli jsme tu třeba případ taxikáře v Praze, který 14 dní jezdil po Praze a pak u něj našli nákazu koronavirem, takže během těch 14 dní stihl nakazit všechny svoje pasažéry, které převezl. Taxislužby u vás také asi přestali fungovat, že? Nepřestali. Samozřejmě nepřestali. Jako tady, co se týče taxislužeb, to je ten neskutečný biznis. Takže ty nepřestali, samozřejmě asi jezdí v omezeném množství, asi opravdu nemají moc kšeftů, ale jako vidím je, že pořád jezdí. Takže samozřejmě ti, když jezdí, tak mají roušku a mají rukavice, to je samozřejmost, ale stále fungují tedy. To samé vlastně hromadná doprava, ve které opravdu už teďko nikdo není. Já to třeba vidím z okna, vidím autobusy každých 5 minut a opravdu tam nikdo není. Nikdo tam absolutně není. Takže samozřejmě pracovníci pracují, ale myslím si, že jako nikoho nic moc nevozí. Tak říkám to samé s těmi taxikářem. Já jsem slyšel právě rozhovor kdesi s Petrem Bitovským, ředitelem dopravního podniku Praha, který říkal, že nehodlají nějak výrazně oslabovat spoje, aby neprořídli. Právě proto, aby se nenahromadilo hodně lidí právě v jednom spoji, který by jezdil třeba jednou za půl hodiny, takže vlastně oni nechávají pořád ty rozestupy mezi jednotlivými spoji ty též jako dříve, možná v nějakém víkendovém režimu nebo s čím o 10% nebo 10-15% říkali, že ty spoje vlastně byly utlumené, ale ne
ne tak moc právě, aby se příliš mnoho lidí neshromáždilo v tom jednom spoji, takže ve Španělsku je to asi totéž. Záleží zase jak jde. Byla tady aféra obrovská, co se týče právě Madridu, kde, nevím, jak se to mohlo stát, ale úplně nesmyslně, tak právě omezili tyto spoje a bylo právě vidět v televizi, tak jsme viděli neskutečně moc nahromaděných lidí ve vlaku v metru, tak právě okolo toho byla opravdu obrovská aféra znovu a to bylo ještě minulý týden. Takže zase prostě to jsou opatření jako jak, kde, která opravdu někdy mají smysl, někdy nemají, což samozřejmě toto absolutně nemá smysl. To opravdu pokazili, bych řekla, co se týče v Madridu. Teď už to samozřejmě opět zase dali dohromady. A tady v Katalánsku musím říct, že ne, tady ty spoje stále jezdí, jak měli. Když například třeba vezmu v potaz autobusy, tak tady ve Španělsku musíte nastupovat vždycky předem u řidiče, abyste si vlastně pípli do té mašiny, když máte třeba měsíční jízdenku a tak dále, tady prostě musíte vždycky pípat. Aha. A teďko se tedy nastupuje pouze prostředními dveřmi. A to je tady také, vlastně to je úplně přesně stejné, ano. Aha. Mhm. A má prostě řidič pásku, aby se k němu nikdo nedostal, takže jsou tam jakoby dané pásky, ale jak říkám, prostě jsou prázdné a myslím si, že to je správně. Na jednu stranu je to dobře, že řidiči mají stále práci, že nepřišli o místo a na druhou stranu určitě je to dobře právě, aby se dodržoval ten metr dva a neměl jste vedle sebe někoho blízko. Když jsme se ještě předtím bavili o supermarketech, někteří Češi ve velkém začali vykupovat obchody a prepersky se předzásobovat potravinami. Děje se to též i u vás ve Španělsku? Tvoří se v obchodech s potravinami nějaké větší, výraznější fronty ve vlnách, když se byla naposledy třeba nakupovat? Tak, to je takové téma, kterému jsem se jako hodně smála, co se týče České republiky, která vlastně už před měsícem jsem viděla videa a slyšela, jak lidi opravdu bláznivě vykupovali obchody hystericky a jak třeba na sebe řvali tam přes prodavačku. No, přišlo mi to opravdu až moc panika a hysterie. Dle mého názoru to bylo opravdu přehnané a to tam teprve bylo asi 100 nakažených. Tady už bylo tisíce a tisíce a nikdo tady nevykupoval, všichni nakupovali úplně normálně. Jediný moment, kdy jsem opravdu postřehla, kdy jsme si začali dělat zásoby, tak byl opravdu ten pátek 13. a sobota 14. V sobotu 14. byl vlastně naposledy, když jsem šla nakupovat. A to tedy byl první moment, kdy jsem viděla prázdné regály. Nicméně to nakupování probíhá úplně v klidu, jako kdyby to byl naprosto každý jiný nákup. Prostě lidi nakupují pomalu, v klidu, nikdo na sebe nerve, nikdo tam se nerve o mouku nebo rýži. Ne, lidi to berou úplně v pohodě. Akorát ano, to byl první moment, kdy jsem viděla ty prázdné regály, ale myslím si, že ten první moment nastal právě z toho důvodu, kdy opravdu vláda řekla tak a budete muset být doma, takže lidi tím, že si to uvědomili, tak řekli hele fajn, tak asi budeme muset být doma, tak si asi začneme dělat zásoby. Ale ne, že jak říkám třeba v Česku, kde bylo opravdu pár nakažených a asi bych řekla trošku byli lidi ovlivněni hodně těmi médiemi, viděli situaci v Itálii, tak se prostě báli. Tady, jak říkám, bylo už prostě 10 000 nakažených v tu chvíli a lidi jako si nedělali absolutně zásoby. Až teprve opravdu, kdy se začalo mluvit o té nouzové krizi. Ono je fakt, že štěstí přeje připraveným a ze mě si právě rodinka třeba dělala srandu minulý rok, když jsem tady shromažďoval konzervy, ne kvůli předpokládané pandemii koronaviru, ale prostě čistě jenom proto, aby člověk měl přece jenom ty zásoby, protože je známo třeba, že i lidé na venkově mají ve sklepech brambory, různé zavařeniny a tak dále, takže jsou vlastně připravení i mimo děk na nějakou podobnou situaci, která by mohla nastat. To je to takové určitý druh preperství, řekněme. Mám nějakých 60-80 konzerv a tak dále, když byly v akci, no tak proč to nekoupit, že? Ono se to může hodit a nekazí se to, je to fajn. No a teď vlastně konzervy žádné vůbec nikde nejsou. A je to zase trošku něco jiného, jo. Takže oni třeba nějaké potraviny mohou chybit a potom, když je opravdu nějaká takováhle krize, tak se ukáže, že nějaká preventivní opatření měla smysl přece jenom. Ano, ale jako na druhou stranu, i třeba prodavačky tady říkají lidi neblázněte, jako oni to opravdu zásobují a fakt třeba jdete druhý den do obchodu a to, co chybilo, tak už je tam normálně doplněné, protože jak říkám, prostě transport a logistika stále funguje. Ano, je opožděná, stojí na hranicích, jak už jsem zmínila, sklady nezvládají, ano, takže to doplnění třeba není každý den, ale je třeba každý druhý, třetí den. A naopak tím, že opravdu lidi můžou jít nakupovat třeba jednou týdně, právě vláda nechce, aby chodili každý den si třeba pro větr, tak jdou jednou týdně, ale opravdu ani tak nechtí, abyste si dělali jako obrovské zásoby. Dělejte si prostě zásobu třeba jenom na ten týden, ale ne na 14 dní měsíc, protože samozřejmě musí být i pro ty ostatní.
Ale jak říkám, prostě normálně potraviny, všechno, toaletní papír, to, co normálně chybí, tak doplněné je, jak říkám, každý druhý, třetí den. A tím vlastně i vyzývají lidi, aby nebláznili, protože prostě prodavačky to taky nezvládají. Jo. Ono třeba i ty starší generace, které zažili třeba válku jo, a tak dále, tak vidí, co je nedostatek potraviny, co je nouze, tak oni vlastně to vidí, tak přece jenom mají nějaké vzpomínky a ty realizují. Určitě, no, tady třeba teďko to mě napadlo taky, od včera vlastně dali nové pravidlo, že důchodci od teď můžou jít nakupovat pouze mezi 8 a 10 hodinou raní. Aby tak tady to je mezi 7 a 9, takže to je úplně to tež. To je zajímavé, vidíš. Tak to bylo vlastně, tak to bylo vydané včera. Aby opravdu důchody a nemuseli se střetávat třeba s mladými lidmi a tak dále. A opravdu si tady lidi snaží vypomáhat, že třeba opravdu v baráku jsou nápisy, kdo potřebuje třeba jít nakoupit, nebo kdo je zdravotně na tom špatně, tak třeba mladí lidi se snaží jim chodit nakupovat a tak dále. Nicméně, co se týče ještě těch obchodů, máme tady, nevím jak v Čechách, ale tady jsou, teda začaly, jak říkám, tady všechno to opatření začaly pozdě, takže až teď vidíte, které restrikce. Vlastně v obchodech, tak jsou obchody, kde můžete třeba jít po jednom, takže stojí sekuriták u dveří, který má roušku a rukavice, nechá vás po jednom, jsou obchody, kde vůbec třeba, a pak jsou třeba obchody, kde při vstupu do obchodu, tak sekuriták vám nařídí si umýt ruce tím dezinfekčním gelem a ještě si nasadit tam jednorázové rukavice. A třeba, ale jak říkám, některé prostě supermarkety nemají žádné opatření a jdete tam bez roušky, bez rukavic, protože jak jsem zmínila už předtím, rouška tady není nakázaná, takže jsou prostě lidi, kteří chodí i nakupovat bez rukavic, bez roušky. Takže záleží, bych řekla, na supermarketu. Když se právě bavíme ještě o těch rouškách, tak některé soukromé firmy ve Španělsku nabídly, že si v jejich továrnách budou místo oblečení šít roušky. Jednou z takových společností je firma Zara ve Španělsku. Je tohle častý případ? Ne, absolutně ne. Absolutně ne. Mimo Zaru jsme o ničem jiném neslyšeli. Absolutně ne. Myslím si, že je to i aspoň trošku důvod, aby mohli vůbec něco dělat, protože samozřejmě všechny tyto obchody, všechno vlastně je zavřené, takže samozřejmě mají obrovské ztráty, takže si myslím, že aspoň je to hezké gesto od Zary, mohlo by to dělat více takových značek, bylo by to hezké. Rodiče v Česku mají nárok na takzvané ošetřovné na 9 dní v případě, že se musí starat o děti, musí zůstat doma a tak dále, protože školy jsou u nás zavřené, ale vláda schválila možnost vyplácení ošetřovného na celou dobu zavření škol v Česku u dětí do 13 let. Co školy ve Španělsku, všechny zavřené asi, jak to tam řeší? Tak zase to šlo postupně. Školy se zase úplně prvně zavřely, Madrid, Baskicko, Katalánsko, tyto největší tři postihnuté oblasti. Postupně tak se zavíraly všude. To samé, i když se dostaneme třeba k těm restauracím barům, tak zase to šlo prostě postupně, jo, nebylo to prostě hned centralizované. Tak, to říkám, to je trošku dle mého názoru stupidní. Jo, mělo by se to udělat všude. Co se týče těch dětí, tak ano, všechny děti samozřejmě už teď jsou tedy doma. Není absolutně nějaké, jak ty mi popisuješ, co v Česku, že mají rodiče nárok na nějaké peníze, že se o děti musí starat, to absolutně tady neexistuje. Naopak plno vlastně rodičů si muselo vzít nucenou dovolenou, takže bohužel plýtvají třeba svoji dovolenou, aby vůbec mohli být s dětmi doma, ale že by jim to někdo proplácel, to absolutně neexistuje. A přecházejí třeba španělské školy na nějaký improvizovaný digitální scénář výuky. V Česku už tento stav platí od čtvrtka 12. března pro zhruba 1 700 000 školáků, včetně tedy studentů vysokých škol samozřejmě. Jak se s tímto fenoménem Španělsko vypořádává? Funguje tam něco takového, nebo děti vůbec se neučí? Ne, děti se vůbec neučí. Tak to je jednoduché. Tady jsou líní, jak asi víte co. Přijde mi to krásné, to, co se v Česku, že v Česku máte vlastně takové to interaktivní učení. Přijde mi to nejenom krásné, ale důležité samozřejmě. Musí být určitá disciplína a musí toto fungovat. Ne, tady nic takového není. Tady jediné, co vám vlastně vláda se snaží podotknout a jakoby trošku nařídit, je, abyste měli určitý režim. To znamená, jak těm dětem, jak děti, tak vy, tak opravdu se třeba vzbudit v tu samou hodinu, jako děti chodí do školy, dělat s nimi
různé aktivity a úkoly, prostě jim vymezit, kdy je čas na zábavu a kdy je čas na úkoly, ale že by tady byly nějaké jako interaktivní či online výuka, tak to absolutně ne. To je, je to všechno na rodičích. Takže rodiče chudáci, jako, to jsou asi ti, kterých nejvíc lituju, který opravdu se snaží ty děti zabavit, jak můžou. Děti samozřejmě nechtějí studovat s nima. Myslím si, že třeba kdyby to bylo nakázané a bylo to v televizi, tak těm dětem by třeba nic jiného nezbylo. Ale tím, že rodiče třeba jak se s nimi chtějí učit, tak samozřejmě oni jsou ospruzení tím, že ani nemůžou ven, tak jo, pro ně to jako, že proč se mám učit, když pak mi nedá žádnou odměnu za to. No a teď, když rodiče najednou zjistí, že třeba ani tu látku, co se ve škole učí děti, tak už oni sami neumí, oni to zapomněli, že jo, jak by vypadali trapně před tím dítětem. Přesně, takže je to úplně, je to šílený, no, takže jako opravdu obdivuji všechny rodiče, co takhle musí být doma a držet ty ratolesti doma. Jo, je to neskutečné, že rodiče tady vymýšlí obrovské aktivity, které taky sdílejí na sociálních sítích, snaží se dávat svoje nápady jiným rodičům, natáčejí, co s dětmi dělají, takže opravdu zase s touto formou se snaží opět podporovat. Jo. A výtvarka tělocvik, autorita ještě neupadne v prach, ještě ta rodičovská autorita, že tady umí třeba tu matiku nebo fyziku. Ale jak se k tomu riziku nakažení COVID-19 staví média, samotná média? Hovoří se kromě těch samotných čísel nakažených a případně mrtvých o případných nějakých revolučních lécích, které by zaznamenaly úspěch v léčení nakažených pacientů, nebo média informují jenom o počtu nakažených mrtvých a nějaká větší osvěta neprobíhá? Tak bohužel tady nějaká větší osvěta opravdu tady neexistuje, ani se o ničem takovém nemluví. Opravdu jediná věc, o kterém se neustále informuje, jsou prostě aktuální čísla úmrtí, stavu nakažených, vážně nakažených, jak jsou na tom lékaři, jak si vedou obecně nemocnice, policie a tak dále. Ale že by se mluvilo opravdu o lécích nebo o nějakém řešení, tak ne. Já si myslím, že ta situace je v tuto chvíli tak vážná, že se opravdu snaží zaměřit se na to, jak to zmírnit. Takže Remdesivir nebo nic takového tam není? Ne. U nás se tady hodně mluví o Remdesiviru, což má být prý lék, kterým se zmírňuje chřipka, který právě funguje i na zmírnění následků koronavirem, respektive vyléčení. Lidé ve Španělsku vyjadřují spontánní projevy, například lidé tleskají lékařům a doktorům. Děje se to stále? V 8 večer se otvírají prý okna a společně se tleská lékařům, doktorům? Ano, je to pravda. Jmenuje se to aplauso sanitario, co znamená zdravotnický potlesk. Přesně tak, děje se každý den v 8 večer. Nejdřív to chtěli dát v 10 večer, ale pak to přendali na 8, aby mohli právě tleskat třeba i děti. Jo, že třeba v 10 večer už může být právě pozdě. Ten potlesk začal 15. v sobotu, kdy vlastně se vyhlásil ten stav nouze. A musím říct, že od toho 16. tak každým dnem, dle mého názoru, ten potlesk je více intenzivní, jo, že je vidět prostě, jak každý den lidi jsou více zavření doma, více se nudí a více si uvědomí, že ta situace je vážná. Yes. Tak nejdřív to byly opravdu jenom potlesky, pár dní na to už to bylo opravdu hvízdání, křičení, nebo i někdo třeba rachejtle pouští z okna, takže opravdu jsou dny, kdy je to velmi emotivní a máte z toho husí kůži. A takhle, co opravdu vyjadřují všichni medici, zdravotníci v televizi, tak opravdu říkají, že jim to neskutečně pomáhá, že opravdu je tím velmi podporujeme a že je to velmi motivuje. Že je to vlastně jediné, že co můžeme dělat, jsou to lidi, kteří jsou za nás tam venku a opravdu jsou na tom špatně, chudáci. Tak je to asi to přesně tak. Takže jsou to asi, je to asi jediné gesto, které vlastně můžeme my dělat, co jsme zavření doma. Takže asi takto. Je to velmi hezké. Lidé si přímávají na dálku, dokonce někdo používá speciální efekty, třeba kouř, jiní zase hrají na hlase španělskou verzi písně I Will Survive. Zapojíš se také třeba? Já teda nemám žádný nástroj nic takového, já se tady nezapojuji, nebo aspoň tady v mé čtvrti jsem bohužel toto neviděla, až to uvidím, tak se možná zapojím, takže spíš to zatím sleduji na sítích v jiných částech. A přesně tak, třeba lidi, co já nemám ani balkon, bohužel, takže jsem opravdu úplně izolovaná, že jako my taky ne, no. Právě, že třeba lidi aspoň co mají balkon, tak dneska říkají, ježiš, díky bohu, že aspoň mám být s balkónem, že tam aspoň sednou a cítí se aspoň trošku venku. A já opravdu ne, já opravdu pracuji v jednom místě a vlastně odpočívám v jednom místě, ani ten balkon nemám. Tak, takže to jsme na tom úplně stejně, to jsme úplně stejně s absencí balkonu, ale tam stačí samozřejmě
stejné otevřené okno, ale ohledně té španělské verze písničky I Will Survive znáš jí, protože mi třeba pošleš na YouTube, já vůbec neznám tady, abychom jí zahráli. A to prý lidé pouští právě při té roztleskávačce těm doktorům a medikům a lékařům. Přesně tak, ano, pouští to taky. A nebo se hraje hodně písnička ta hlavní z Titaniku. Jo, lidi se prostě doprovází, sednou si na terasy, vytáhnou třeba elektrické piano, nebo někdo tam na housle, na flétnu. A je to moc hezké, že třeba jeden začne hrát, druhý ho slyší, vůbec se neznají a přidá se k němu, takže lidi takhle poslouchají a je to opravdu, musím říct, emotivní v těchto momentech, protože si lidi opravdu uvědomí, že jsme zavření doma, že ta situace je vážná a toto je vlastně jediná možná forma se prostě nějak jako sloučit a nějak se zabavit. Pak jsou třeba lidi, co třeba tancují na těch balkónech nebo se převlíkají za nějaké, nevím, zvířata či co, nebo někdo zpívá, nebo někdo na sebe třeba řve přes okno jako stylem vtipu. Děje se úplně všechno možné. Jasně, chápu. Myslíš, když tady zhodnotíme tu aktuální situaci nebo situaci, která dospěla až sem do tohoto stavu, do tohoto stádia, že španělská vláda zanedbala nějaká preventivní opatření, když viděla, jak dramaticky se ta situace vyvíjí v Itálii vedle, že zareagovala pozdě, protože třeba ve středu večer 18. března král Filip VI. Pronesl projev k národu, lidé ho ale přerušili tlučením do pokliček a pánví. Co je k tomu vedlo, mají na vládu vztek lidé? Tak určitě ano, samozřejmě, že mají vztek, protože není normální, že se všechno začalo řešit, jak říkám, s 10 000 už nakaženými, což si myslím, že je úplně mimo mísu. Samozřejmě, že to zanedbali, taky musím říct, že vlastně ještě ten týden, než se zavedla ta opatření, tak už lidi sami dávali na sociální sítě hashtag Yo me quedo en casa, což znamená vlastně já zůstávám doma. To znamená, že se snažili třeba ještě dřív než vláda pobízet ostatní lidi, aby zůstali doma. Jo, že dávali právě tento hashtag, aby opravdu je navnadili a samozřejmě i toto přispělo tím, že hodně lidí už zůstávalo doma na home office. Takže samozřejmě i to bylo jeden z důvodů, že propagovali tento hashtag. Jo, a tím, že vlastně toto bylo ještě dřív než vláda, že lidi začali jednat trošku dřív sami, tak samozřejmě, že jsou na vládu naštvaní a ještě tím, jak jsou společenští, tak to budou opravdu hodně špatně nemoc jít na ulici, nemoc prostě sportovat nic, takže by byli určitě radši, kdyby se toto začalo řešit dříve. Mimochodem ve Španělsku probíhá medializovaná kauza, ve které otec krále Filipa VI., král Juan Carlos, který je v penzi, ale stále ve veřejném prostoru, je vyšetřovaný kvůli offshorovému účtu s penězi, které dostával před 10 lety od saúdsko-arabského krále. Jednalo se o 100 milionů euro tehdy. A účastníci toho protestu ho žádali, aby tuto částku věnoval na veřejné zdravotnictví. Jak tato kauza poškodila takový ten lesk, ceremoniál nebo autoritu, nebo já nevím, kredit španělské královské rodiny. Je tam asi ve velké nepopularitě teď v tomto krizovém stavu? Určitě obrovská. Právě i kvůli tomu byla ta kaseroláda, to tlučení vlastně do těch pánví a hrnců, přesně tak. Právě to byl jeden z těch důvodů, protože vlastně v tom projevu lidé čekali, že on se k tomu nějakým způsobem vyjádří, jakýmkoliv, ale on jediné, o čem mluvil, byl právě koronavirus a proto ho lidé vlastně vypískali, protože čekali, že se i k tomuto vyjádří a absolutně žádné vyjádření tam nebylo, takže určitě lidé jsou naštvaní. A samozřejmě také se mluví o tom, že on už o tom účtu, vlastně, protože to byl nějaký účet údajně na Daci Lukum, tak se mluví o tom, že Filip VI. O tom už vlastně věděl, že je vlastně také příjemce, nebo že je vlastně také jedním z majitelů toho účtu, tak údajně už o tom věděl před rokem. Ale on tvrdí, že nic nevěděl. Takže to samozřejmě také lidi velmi štve. A myslím si, že on se snažil tu situaci zachránit tím, že Filip napsal svému otci Juanu Carlosovi dopis, kde informuje, že vlastně nepřijme žádnou účast nebo prospěch této záležitosti. A zároveň ho tím tedy zbavil své penze ve výši 194 000 eur ročně, která šla právě ze státních rozpočtů. No. Takže si myslím, že on se to snažil trošku jako zachránit tím. Ta penze je zhruba v přepočtu 5 milionů korun českých, takže vlastně on nebude Juan Carlos povídat tu penzi, která by mu byla jakoby přislíbená. Tím se jakoby zbaví té odpovědnosti. Nicméně před vyhlášením osobní domácí karantény se ve Španělsku konalo mnoho masových akcí, například demonstrace u příležitosti
Mezinárodního dne žen s počtem hodně nad 100 000 lidí. Konaly se fotbalové zápasy, probíhal sjezd jedné z politických stran. Myslí, že tohle byl právě ten hlavní akcelerátor rozšíření koronaviru ve Španělsku, který přispěl k tak výraznému tempu zvyšování právě počtu těch nakažených a lidí, kteří podlehli koronaviru. Nevím, jestli jeden z hlavních, ale jeden z důležitých určitě ano, protože se vlastně demonstrace se konala v těch hlavních velkých městech, jako právě Madrid, Barcelona, Valencie, Bilbao či Granada. A bylo to také vlastně první demonstrace v historii, co trvala 24 hodin denně. Že dřív třeba trvala od 6-7 večer a trvala nějaké třeba 3 hodiny, tak opravdu toto byla první v historii, že trvala 24 hodin denně, takže samozřejmě i to, že třeba ty lidi byli spolu 24 hodin, tak i to samozřejmě přispělo. A klasika, prostě blokovali vlaková nádraží, silnice a tak dále. A co se týče právě v Madridu, tak tam se toho 8. března na MDŽ sešlo až vlastně 120 000 žen, převážně tedy žen, byly mezi nimi nějací muži. A mezi nimi tedy i byla manželka premiéra Pedra Sancheze, Begoña Gómez. Přesně tak, Begoña Gómez, která pár dní na to tak dala pozitivní právě test na koronavirus. Je možné, že se nakazila právě tam, je spekulované, že je právě možnou obětí demonstrace. Nicméně však Pedro Sánchez nakažený není například. Ona ano, ale on například stále nakažený není. Nicméně samozřejmě potom dnu MDŽ, tak ta čísla rapidně šla nahoru. A jak říkám, bohužel to bylo právě v těch velkých městech a ještě jak se potom vlastně lidi, to bylo 8. března, ale a potom teprve týden potom vlastně byla nakázaná ten nouzový stav, kdy se tedy lidi začali rozjíždět do všech částí Španělska a rozjížděli se s domněním, že jsou třeba v pořádku, protože samozřejmě ten koronavirus se nemusí u vás vůbec projevovat, mohli být právě nakažení třeba z toho MDŽ a právě se rozjeli do jiných částí a tam to právě roznesli. To je stejně zajímavé, jak ty manželky premiérů jsou nakažené a ti premiéři ne, protože třeba jsem měl rozhovor s Láďou z Kanady a my jsme si tady povídali právě také o tom, že kanadský premiér Justin Trudeau není nakažený, ale jeho manželka Sofie ano, a tady si vlastně vyprávíme o Begoně Gomezové, která je nakažená, a Pedro Sanchez, premiér španělský, předseda vlády, není nakažený, tak to jsou zajímavé věci, no, vlastně ano, se opakuje ten scénář s těmi manželkami. Tak ono jako asi záleží, no, že třeba co se týče třeba futbolistů, tak tady hodně slavných fotbalistů tak je tady taky nakažených, i vlastně politici jsou nakažení a třeba ženy, naopak ty fotbalisti tak jsou třeba nakažení a ty ženy jejich ne. Takže zase třeba v rámci fotbalistů je to úplně naopak, takový tak paradox. Třeba v politice je to úplně naopak. Ano, přesně tak, proto říkám, je to takový paradox. Aha, vraťme se ještě na konci našeho rozhovoru k sociálním sítím, které jsme zmínili v našem rozhovoru, protože ve Španělsku se rozmohly takzvané virtuální aperitivy. Co to je? Virtuální aperitivy, tak teď nevím, co ti myslíš. Nevíš, co ti myslíš? To je zajímavé, tě z Čech budu informovat o tom, co je vlastně španělský aperitiv. Když mi možná popíšeš, tak asi vím, ale možná to tady není známé jako pod pojmem virtuální aperitiv. Právě protože vy na středoevropské poměry docela pozdě ve tři hodiny odpoledne obědváte, tak si dáváte něco na zub před obědem, já říkám takzvaně na přežití. Dáváš si taky aperitivo, třeba olivy s někým přes videočet, právě protože to je ten virtuální aperitiv, že si lidé vlastně spojí na videočetu a dávají si aperitivo před obědem třeba. Jasně, takhle, rozumím. Jako není to, že by úplně každý den třeba před obědem, oni se opravdu volají třeba přes den, prostě 24 hodin denně a je jedno, jestli před obědem, po obědě nebo před večeří. Ale ano, dělají se, my jsme třeba včera taky dělali Skype s kamarády a dělali jsme ne aperitiv, ale třeba botejon, co znamená jakoby pít vlastně třeba před párty, pít alkohol před párty, tak jsme každý si musel vzít jako skleničku s alkoholem, bylo jedno, jestli je to pivo nebo nějaký míchaný drink, takže přesně ano, toto se dělá, buď lidi dělají nějaké drinky, nebo lidi si povídají při Skypeu a u toho právě jí nějaké olivy nebo nějaké drobnosti. Ale není to, že třeba přímo před obědem nebo před večeří, dělají to během dne kdykoliv. Třeba šéf by má mohl nechat rozvést třeba nějaké drinky míchané, dobré, ne?
Když vám pomohlo rozvést to jídlo třeba. Jo, rozvést to jídlo, no, tak možná, já si myslím, že k tomu dojde, po 14 dnech už budeme, já si myslím, že budeme zralí na psychiatrii, tak možná nám doveze i ten alkohol. Ale možná raději večera, ne, těsně předtím, než začnete pracovat někdy ráno, to by asi nedělalo příliš dobrotu. Určitě, určitě, já si myslím, že v pátek, jako v pátek nám rozvezl to jídlo, tak když nám to rozveze v pátek právě na víkend, ať se trošku odreagujeme, tak si myslím, že to bude dobrý. Jasně, to je fakt. Mimochodem, takové trošku vážnější téma ještě nakonec. Je někdo v okruhu tvých přátel, známých nebo třeba i kolegů v práci, v zaměstnání nakažený nemocí koronavirus, nebo se s nikým takovým vůbec nesetkala? Musím říct, že jsem se vůbec s nikým takovým nesetkala. Je to velmi, řekla bych, že to asi paradox trošku. A přitom jako znám neskutečně lidí, jenom třeba v mé práci je 50 osob. A někdo z těch 50 osob ani jedna není nakažená a ani třeba, co si tak lidsky povídáme v práci, tak ani těch 50 osob nezná nikoho, co třeba by byl nakažený. Jo, takže je to velmi zvláštní. A z mého okruhu přátel, tak taky nevím o tom, že by jejich třeba přátelé byli nakažení. Je to zvláštní. Ano, je to velmi zajímavé, ale jak říkám, jako takhle, z mého názoru si myslím, že je nakaženo neskutečně moc lidí, protože tady se testy dělají velmi často a právě nárazově. Že třeba vám dělají testy, že automaticky, když jste přišli do kontaktu s někým infikovaných, nebo prostě si můžete třeba cítit jenom trošku špatně, není to, že byste musel mít horečku a přes 38 nebo přímo přijet z Itálie. Tady naopak, jako je to nařízené, že prostě vám musí udělat ten test. A co jsem právě takhle slyšela, tak většině lidí dělali test a dozvěděli se vlastně, že mají pozitivní na koronavirus a vůbec o tom neví. A třeba 3 týdny už mají údajně, nebo před 3 týdny dělali ten test a oni říkali, mně vůbec není zle, já sportuju, já dělám všechno doma. Takže já si myslím, že mezi námi je mnohem víc lidí nakažených a vůbec o tom nevíme. Nebo alespoň ti, co to roznáší. Záleží určitě na imunitním systému každého, protože já nevěřím tomu, že do pátka 13 nebo ještě v to pondělí 16. jezdím metrem, které je přeplněné aglomerací, kde prostě opravdu jste jak sardinky na sobě. Já nevěřím tomu, že jsem v tom metru, v autobusu nebyla s někým nakažený. Takže možná jsem to měla, možná to mám a třeba to přenáším, ale moje imunita je třeba vysoká. Jak se projevuje španělská solidarita? Nakupují lidé hodně potraviny třeba pro seniory? Jak se k tobě chovají? Tam jsou ty rodinné svazky asi mnohem soudržnější než třeba v jiných částech Evropy, ale zase se rodiny nemohou tak často navštěvovat nebo vlastně vůbec navštěvovat. Jak to tam vlastně probíhá? Tak samozřejmě tady jde o to, když... Třeba nějaké sbírky, víš, finanční třeba nějaké a takové. Určitě. Tak máme třeba tady Červený kříž, takže Červený kříž nakupuje vlastně ty přesně ty konzervy, rýže a tak dále, vysokotrvanlivé potraviny, které vlastně, pro které se můžou jít právě rodiny třeba s vysokým počtem dětí, nebo kdo prokáže, že má nízký plat, nebo někdo, kdo to jde třeba vyzvednout pro staré lidi. Jo. Je tady hodně dobrovolníků, právě kteří třeba to starým lidem takhle vozí. Takže určitě jsou vybírány peníze, a nebo jinak je plno mladých lidí, kteří vlastně za to nic nechtějí a opravdu nakupují dobrovolnicky pro staré lidi tyto potraviny. Takže určitě toto se tady děje se to tady opravdu hodně. Tak doufejme, že ten sociální kontakt a psychologické dopady krizové situace kolem karantény s ohledem na prevenci v důsledku nakažení koronavirem nebudou mít nějaké dlouhodobější následky na náš psychický stav a že se z toho všichni co nejdříve dostaneme a že solidarita, kterou kolem sebe cítíme, nám to všechno pomůže překonat a myslím, že každého z nás to trochu změní. I toho, kdo neonemocní, všechny nás to trochu přece jenom změní. Linda Krejčíková, která žije ve španělském Katalánsku, v její metropoli Barceloně, byla naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Lindo, já ti moc děkuju za tvoje zprostředkování tvých informací. I když to není příliš pozitivní stav, díky kterému jsme se setkali, aby jsme tento rozhovor spolu udělali, tak doufejme, že příště to bude lepší a setkáme se u nějakého lepšího tématu. Já taky v to doufám. Uvidíme, snad ano, nemusíme být všichni pozitivní, všem přeju určitě obrovskou pozitivní energii, mnoho štěstí a věřím tomu, že všichni to překonáme, jestli budeme držet spolu. Já ti taky moc děkuju, Vítku, a zdravím vás všechny. Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout nejenom na stránce Svobodného vysílače, ale vypravte se prosím na YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-svstudio Tapin Radio a tady prosím klikněte na tlačítko odebírat vpravo nahoře na obrazovce, jak to tam máte, a tím se stanete odběratelem tohoto kanálu a nezmeškáte tak nic z našeho vysílání, protože pro vás chystáme i další záležitosti, další pořady, další informace.
informace, zprávy ohledně koronaviru z různých částí světa. Měli jsme tu Itálii, měli jsme tu Kanadu, Velkou Británii, teď Španělsko a chystáme i další pořady nejenom z jiných částí světa, ale samozřejmě i z České republiky. Takže můžete se na všechno těšit, pokud odebíráte tento kanál a nic tak nezmeškáte. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Já vám přeju příjemný zbytek večera při poslechu Svobodného vysílače eventuálně. No a já se s vámi příště budu těšit. Naslyšenou, hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.